Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa, tady Kuba a Vojta. Čau. A dneska je to další díl z bungru. Já jsem říkal, že začneme stavět tu stěnu. To samozřejmě jo, ale čekám ještě tady na Kubu, než přinese nějaký věci. Takže vám budu ukázat, co se tady stalo mimo video. Rozbili jsme tady tu lávku. Respektive tady tu paletu jsme dali pryč. Tady, protože prostě je tu zbytečná a budeme to předělávat. Ale asi ještě někdy v dalším videu, protože to nemáme tady na tom materiál, nebo jakože materiál. Jo, ale nemáme tady na to věci. Máme tady brudačky, takže nemůžeme jít do té vody v podstatě, takže to nejde postavit, protože to musíme napřed zbořit, jo. Když jsme to tu stavěli loni nebo předloni, když tady byl led, takže to bylo v pohodě, protože na ten led se prostě šel, ale teď tam prostě jít nemůžeš, jo. Takže si příštím videu přinesem broďačky a postavíme tady tu lávku. Takže to bude nice, ale já už teď budu vracet zpátky na bunkr, protože Kubo už jde. A nechce sekiry, takže už se budem zase dál, už zase budem dál pokračovat tady ve stavění tady té stěny, nebo respektive v tom, jak se mi nadává. Abychom to prostě tu zeď srovnali, že jo. Takže ji prostě nějak srovnáme a jdeme na to. Takže, já si jdu mu sekiru a osekám tady ty bordely ze spoda. Ty suky a tady ty kraviny, abych to mohl potom víc srovnat, dát to na kraj a přidělat tady do té palety, aby nám to drželo. Tak, já už jsem se šoupnul, tak jak bych potřeboval. A ty tam akorát dám nějaký, ty tam dám tak jako dva hřebíky, aby mi to drželo a pak to půjdu přidělat na druhou stranu a pak to začnu takhle srovnávat, no vidíme, jestli to půjde. Podle mě to zase tak dobře nepůjde, Kuba tále očišťuje ty kulatiny. Takže, aby jsme to měli potom připravený. Já si nanosím potom zbytek, který budem potřebovat a budem to tu muset ještě vymyslet, tak tady dáme potom ještě ten jeden, aby jsme to mohli zvednout, no. To zatím nevím, ale to vymyslíme časem. Nevím, jak chceš. No, chyce, zavaž šalenem. Hi. Ty vole, podáš to jde víc. Já tam. Jaký k***? Já to nevděl. Hi. Ty kráva do spodu. Hi. Dočka nebyla. Ty zavaž šalenem, ne? Jungle.
Ten štafle tam ne, dolů. To nevíde. Ale bych byl ve vodě, syna. Turvy ne. Hihihi. Vytvíč se na mě. Jsi nějaký vyčerpaný. Hihihi. To je dobrý teď, ne? No, tak ještě tady párkrát. Myslím, že tu zatáčí úplně. Ještě tu tupé, tu srovnat, jenom. Já jsem ho celý vole úplně vytvořil. Co jdeš dělat? Měly být dveře. Měly být. Tak nejsou. Ještě tam jeden hřebík. Píli. Kukuč. Ty to tu ještě zameď, tam máš koště. Tam je koště. Asi jo, ale tam máš kus, ať neukouřeš. Už se to těžký všechno. Nebo ty máš málo síly. Jinak to můžeš zamect. Ne, to je dobrý. Docela velký. Že jsem asi do met. A ne, do met. To je takzvaně jedučí. Tu to je nejlepší, ne? No to máš to, velkou násadu. Jsi se budu muset přes novej. Co? Novej smeták, by to chtěl ho. Nechceš hodit držku? Ne. Jsi dobrý, jo. No. Jdu na klouže, tam nejdu. Takže jdu, Mateo. Dělím. Takže teď budem dávat styky nahoru. No tak, ale musíme mít ty nejtěžší na začátek, no. Na kraj, no. No. Na kraj dáme nějaký jistý lávky. Ano, to je docela velký, no. Yes, a ještě šoupni, nebo ne.
Ty vogo, já nevím, jestli je zbytečný to. Pak to uříznu. Jo, to nebudem řízat. Budem? No, ne, zase tolik. Docela dost, jako budem řezat. To necháme takhle. Ať se to neskutálí tam. Já vím. Mě ukluzní na ty podlaze. Kam to budem řezat? Kam to budem řezat? Nikam. Možná. Jo, ty chceš udělat střechu i tam dolů? No. Jo, tak to vyjde. Ještě kusek. No. Ještě kusek. No, a yes. To je přihrabíkovat. Takhle přihrabíkovat. Yes. A potom pojď dáme nějaký špatkem. Jak tam přihrabíko ve vzduchu. Dát si tam nějak možná. To si chytrá hlava spíš ty, no. Lol. A stejně padáš jako já, jako ty. Takhle to potřebuješ? Vysoko? Třeba. Tak to při... Ne, Vojto, pade. No ty dvě stejně. A teď to jeden zuby. No, dobře, ti tak aspoň. Tak to přihřebíkuj tam. A pak to... Máme lano. Nemáme lano. Prdě. Jedná tu. Nemáme lano. Nehybej s tím, prosím. Pokračování v příštím videu. Dej like, odběr, sdílej a zdar!